takhle nahoru půjdeme, pak takhle. No ale se ztratíte. Děkuji před sebou. Jordan, Palestine, northwest of Africa, where is Egypt? Vlastně pokrývá to oblast dnešního Turecka, Sýrie, Libanonu, Jordánska, samozřejmě Izraele také, a potom tadyhle na jihu severní Afriku a Egypt. Well, don't you take the Jordan River as a headline for us? Pro nás je řeka Jordán taková určující nebo vedoucí. As we can see, the fish is running through here, the baptism place, by the way. See, running to the beginning of the Dead Sea, and all the fishes go back with ugly face, means no life from the Dead Sea. Co je tady třeba zajímavého, v řece Jordánu jsou ryby, které tečou tímto směrem, kdybyste to viděli pak zblízka, plavou tímto směrem, a tady je jedna, která se jakoby vrací zpátky, což ukazuje, narazila na špatnou vodu a vrací se zpátky. Mrtvé moře. Mrtvé moře, ano. Transport them to Egypt for mummies. Pak jsou tady taky lodě namalované na Mrtvém moři, naložené lodě, ty chemikálie z Mrtvého moře a plus kosmetika, ne teda z Mrtvého moře, ale ta, která přicházela karavanama přes poušť, se dopravovala napříč Mrtvým mořem, tehdy to nebyla hranice, že jo? Here we can see a palm tree city or Jericho. Tam vidíte palmové město neboli Jericho. V těchto místech ještě předtím ukazoval to místo Ježíšova křtu. Sure, you know, this Jericho, we can show it to you. Here we can see Jacob's well. Tam vidíte Jakobův pramen Náblus. On originál je trošku víc na sever, ta mapa samozřejmě není úplně přesná v poměrech, jo, ale zdůrazňuje. Tam vidíte Jeruzalém, tady máte tu mapu zvětšenou Jeruzaléma, a když jste byli v Jeruzalémě, tak v Kardu je na stěně ve velké. Je tady Kardo, je tady... Farther south here, you can see Bethlehem. Tady vidíte Bethlehem v těchto místech, který je na jihu od Jeruzaléma. Farther down, as we can see, are Jaffa, Jaffa, a bit Ashkelon here, continues down to the... Tadyhle vidíme nějaká města, tady je napsáno například Jaffa, tady je Ashkelon, to jsou dneska pobřeží města, a tady vlastně už jsou vidět i vlnky na konci Středozemního moře. Amman in Jordan right here. V těch místech by byl Amman, ten už se nezachoval. Mount Nebo. Tady je hora Nebo. Madaba. Tam je Madaba. Here we can see the hot springs. Tam jsou horké prameny Herodovy, kam se chodil koupat. Here we can see little river, with they called it we not so far from our visit today. Say Iwala Valley, as you know what it means. Iwala was the border between Amri, the king of Israel, of Misha, the king of Moab, and not so far Atrazot, the Kherbe, which built during Amri's time against Misha. And you know the story of Misha was defunded in Misha's steel. 800 BC. Would be mentioned here the battles between Amri against Misha, and Misha became from the west and became the Moabite land, means Madaba and further south. I will explain them. V těchto místech je naznačeno údolí, které oddělovalo ve starověku království Izraelců, které bylo nahoře, a království Moabců, které bylo vlastně na východním břehu Mrtvého moře. Moabci měli v 8. století před naším letopočtem známého krále Mešu, o kterém je v Biblii napsáno například, že byl vězdopravec,
jo, mimo jiné okultista velký. A ten Beša, to byl takový asi nejvýraznější moabský král, nechal po sobě známou stélu, tedy takový kámen památeční, na kterém jsou vytesané poměrně podrobné záznamy o jeho bojích s jeho nepřáteli. Mimochodem tam vypráví, jak pobyl Izraelce a jak s nimi prostě zacvičil, jak je porazil. Bible nám to popisuje přesně opačně, což není ale vůbec nic výjimečného. V tehdejší době bylo zcela běžné, a setkáváme se s tím znovu a znovu, že králové se chlubili svými úspěchy, které vůbec nedosáhli, jo? Aby si prostě zlepšili prestiž. Ale pozor, to není nic výjimečného. Když se dostanete na některá šlechtická sídla v našich místech, jo, v našich zemích, tak si šlechticové někdy v 16. 17. století, když byl takový ten rozvoj těch obrazů a tak, malovali různé výjevy jakoby ze svého života, které nikdy nenastaly. Jo, sebe tam prezentovali. Ať už to byli někteří, kteří se tam prezentovali jako vítězové v nějaké bitvě, jo, a on v životě v žádné takové bitvě nebyl, nebo žádná nebyla. Nebo se tam prezentovali jako různí umělci, že tam je, to až potom takové to 18. století, tam je ten šlechtic prostě s nějakou harfou a v životě na to neuměl hrát a tak. Takže něco podobného dělal Meša. Okay. Of the Red Kingdom of the North, Já jsem to řekl špatně. Ne, nikoli v Taristo, ale Taristo je to údolí, které bylo tou hranicí. Ano. Nahoře desítka, to je pouštní hrad Kerak. Tam ten v programu nemáme, tak je to hezky, je to podobný jako ten, co jsme byli první den, jako jídlo, je pouštní hrad. Tak a to, ten Kerak už byl v tom Moabském království. Right here, you can see.